Tohle je má oblíbená část. Současné parní čištění a vysávání. Nyní vám ukážu některé fantastické prvky mého arzenálu příslušenství, které vám nesmírně usnadní vaši práci při úklidu domácnosti a stanou se spolehlivými pomocníky při zdolávání domácího prachu a roztočů. Stisknutím tlačítka pro zapnutí páry zapnete ohřívač. Pomocí regulátoru páry nastavte úroveň tlaku páry. Díky této mé bezkonkurenční a nepřetržité síle páry dokážu osvobodit váš život od prachu a roztočů i všech dalších mikroskopických tvorů naprosto a kompletně jednou a provždy. Můj speciální nástavec s jednou tryskou skvěle odstraňuje odolné nánosy špíny a mastnoty a ve spojení s malým kulatým kartáčem dokáže přímo zázraky. Pak jen zcela snadno nasadíte malou nebo velkou hubici a vše vysajete. Pro mě není žádný úkol nesplnitelný. A teď si vyzkoušíme okenní stěrku. Ukaž jim ji, Sophie. Spustte dvě funkce zároveň, parní čištění a vysávání, a zvyšujte úroveň tlaku páry z minima na maximum. Pomalu posunujte okenní stěrku přes střed k okrajům okenní tabule. Sophie teď dokáže mít svá okna snadno a rychle, i když venku zrovna panuje zima. Teď bych vám rád představil svého přítele, je to držák příslušenství, ale líbí se mu, když mu říkáme Spár, protože se rád dívá na filmy o kung fu. Spár je strašně temperamentní kluk, s kterým není nouze o překvapení. To, co vidíte, je jen předehra k tomu, co teprve přijde. Je to opravdový bojovník, ale zároveň také dokonalý gentleman. Sophie opět používá speciální nástavec s jednou tryskou, aby odstranila veškerou špínu z koutů, a když se přidá Spár, je to vskutku dokonalost sama.